Zdravím všechny kvťáky a Minecraft Minecraftťačky, já jsem House a vítejte u dalších ochutnávek. No a na dnešní mapu já hned, jak jsem ji viděl, tak jsem si řekl, to musím natočit, to bude šílená strana. Protože když se podívám tamhle nahoru a zapnu se i fitničku, takže tam vidíte název. Would you rather, pokud neumíte anglicky, tak bych to přeložil něco jako co bys raději. A je to taková ta hrozně populární hra v prohlížeči, kde vám vždycky vyskočí ty otázky a vy si musíte jednu z nich jakoby vybrat, je to vždycky hrozně těžký. A tady ten nějaký bodec postavil v Minecraftu a já si myslím, že se nám to sem do ochutnávek úplně krásně hodí, že poslední dobou testujeme takový ty vyloženě netradiční mapy, že jo, minule jsme měli takovou na tu paměť a tak podobně. A to mě hrozně baví, líbí se mi, že ty mapy jsou originální, takže dneska se na to jdeme vrhnout, protože mě to hrozně se těším a fakt, fakt mi to chybí, protože teď jsem byl v té Americe a Minecraft jsem neměl 20 dní, takže konečně hrajeme. A tady nám píšou, tady mapa je desetkrát lepší ze dvěma hráči, takže bohužel jsem tu sám a teď by to přesně chtělo takovou tu smutnou hudbu a užít si ten pocit té samoty, že prostě nikdo vás nemá rád, protože nikdo mě nemá rád, nemám kamarády. <laughs> Ale no, a tady ještě stupátko na dva hráče, to prostě nemůže dobře dopadnout. Každopádně, my jsme sami, já myslím, že někteří z vás taky budou nic si z toho nedělejte, no a jdeme na to, takže fly down to choose level, uh, p -p -p. Jo, dostali jsme, Oh yes, aha, dostali jsme křídla, jo a my budeme muset letět tam, hle tam tuším, že budou ty, na ty, ty levely, že jo, počkejte, a tady, super trinity, jo to je ten autor, tahle ten Frey to postavil, wow, a tady, jo to jsou monumenty, aha, chápu, jo a bude to mít čest levelu, dobře, a pokud nevíte, o čem to je, nebo pokud jste o Would You čili co bys raději nikdy neslyšeli, tak se nebojte, já vám to všechno vysvětlím a hned to pochopíte. Jak říkám, smyslem celý týdle jakoby, parády je prostě jenom vybírat ze dvou otázek. A teď doufám, že jsem skočil dobře. Co tam je napsáno? Level 1, jo jsme tu správně, jsme tu správně, takže jdeme sem, jo a jsme v levelu 1, tak tady nám to píšou, jak hrát, vždycky ti jako bude položena otázka, co bys raději a musíš vybrat, ty musíš vybrat podle sebe, není tu žádná špatná odpověď, každopádně pokud nevybereš od otázku, kterou vybrala většinu, zemřeš, bla, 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 ukáže to v procentech. 700 lidí hlasovalo. E, to možná nechápete, ale hned to pochopíte, protože u tohohle je hrozně důležitý, že všechny ty otázky, co dostanete vy, máme ji tudy, jo, oh. všechny ty otázky, co dostanete vy, dostalo i 700 jiných lidí a vám se vždycky jakoby zobrazí procenta, kdo kolik jakoby hlasoval. Takže tady budeme mít hádám první otázku, teda, co bys raději a přesně takhle to vypadá. E, bio. a to jsou ty otázky, které jsou vždycky úplně hrozné. Například tady první Otázka. Měl bys hlavu radši velikosti Lízátka, anebo radši bys měl hlavu velikosti uh, toho plážového balónu? Ty krásný moment, takže no, tak. Plážový balon není zas tak velký a mít hlavu ve velikosti Lízátka jako to s tím toho moc neudělá. Takže já si myslím, já si myslím, že a jasně, 76% hlasovalo pro plážový míč a jenom 24% pro Lízátko. Kdo by chtěl mít hlavu velkou jako Lízátko, to mi teda, teda vysvětlete. Takže další otázka. A já mám strach z toho, že ty otázky budou fakt hrozné. Nemám tušení, co to bude, ale bojím se toho. A uh, radši bys žil na poušti, anebo radši bys žil uh, na Ar Antarktidě nebo. Arktidě. P, -p, -p ty kráso. Uh, no, já musím říct, že vedro fakt nesnáším. I když teď jsme byli v Las Vegas a to vlastně je taky v poušti, takže dá se říct, že bych rád, radši, že možná v poušti. Zkusíme to? 27%, Cože? že ne? Jo, ono mě to zabije, když. Aha, jo, jasně, já to chápu, jo, to tam psali, jako my, my musíme uhodnout, co řekla ta většina. A samozřejmě 73% hlasovalo pro Arktidu, což chápu, ale jelikož. V Las Vegas je taky v poušti, tak proč sakra nežít v Las Vegas, když je tam fakt vedro, jako blázen, to vám můžu zaručit. A uh, jdeme dál, protože tohle mě baví, takže byl bys raději zombík, anebo duch? Ty jo, no, já myslím, že duch, ne, zombíci ty tak jako moc dlouho než každý chce hned zabít, zmasakrovat, rozsekat mačetou, střelit brkovnicí, takže duch, duch, duchové jsou v pohodě, ty jo, pořád a nesknijou, takže já si myslím, že duch, a jestli 93%, jenom chudáci 7% lidí chce být zombíků, což ale chápu a určitě mi když tak pište do komentářů, co byste chtěli třeba vy, můžete si i psát, si otevřít komentáře a psát si tam ty odpovědi se mnou a když tak mi to tam potom napsat, protože tady můžete to hrát v podstatě se mnou, můžete si myslet, co byste raději a přece jenom Potom uvidíte, jak to dopadlo. Takže to si myslím, že je skvělý. No a tady klasická otázka. Radši bys chtěl být bohatý, anebo slavný. Tak uh, já určitě bohatý. Protože sláva si myslím, že mnohdy je fakt jako katastrofa, že vás přesně lidi úplně mučí a pro následou všude ty jo, myslím si, radši bohatý a 68, no nebylo to tak úplně jednoznačný, 32% by bylo raději slavných, no, je vidět, že neví, co to obnáší, protože myslím si, že fakt jako chudáci, ty úplně hollywoodský hvězdy, fakt nemůžou vytáhnout paty z domu, tak a třeba také Google -go, si myslím, že už taky skoro ne, takže jdeme dál, uh, raději bys byl superhrdina anebo superpadouch? Uh, já nevím, tak já jsem vždycky na té dobré straně, tak asi jakože super hrdina, jasně, 78% a hlavně ty super paduši jsou takový, že vždycky prohrajou, že jo, takže prostě superhrdinové, hrdinové, já bych chtěl být Iron Man, ten je prostě nejlepší. Tak, a jdeme dál, šestá otázka, tyjo, zatím, to je fakt dobrý, a chtěl bys být radši hladovej nebo žíznivej? Uh, no tak asi hladovej, jako přece jenom bez jídla vydrží člověk díl jako bez vody, že jo, to pak člověk cípne prostě za chvilku, takže radši hladovej 65%, ty už jsem se lék, jo, ale 35%, hm, to není úplně dobrý, ale ty to já mám úplně nervózní z toho mě štve, že musím trefovat to, co trefili ty lidi, že prostě umřete, když to netrefíte a uh, tady, chtěl bys jít zpátky v čase nebo bys chtěl žít uh, v budoucnu, nebo chtěl bys jít jakoby, zpátky v čase, anebo bys chtěl do budoucnosti? Ty jo, tak tohle je mega těžká otázka. Jako do budoucnosti bych hrozně chtěl, že samozřejmě mě zajímá, co by se stalo, co by se jako dělo. Vím, že jsem to někdy nedávno řešil, ale právě jsme řešili, že když byste šli zpátky do minulosti, tak si přesně můžete úplně mega vydělat peněz a být boháči, přesně byste mohli něco vynaleznout, nebo byste si pamatovali, prostě kdy kdo vyhrál jaký zápas a vsadili byste si to na to, o tom je spousta filmů, že jo, ale. Ty jo, nevím, já asi zpátky v čat. Ne! Ne, fakt, jo. Většina bych chtěla do budoucnosti, jo. Tak ale tam prachy neotočíte, jo. Ale právě v minulosti byste přesně věděli, kdy, kdy Češi vyhráli mistrovství a. No, ale bylo to vyrovnané. Koukejte, 55 na 45. Wow, to je dost vyrovnané. To stojí teda, ale OK. Takže jdeme dál. Devátá, otá, osmá, osmá. Uh, Chtěl bys být profesionální bubeník anebo profesionální kytarista? Tak já si kytarista, my jsme vždycky, ale ty jo, je to taky docela, ano, když tolik ne, ale 61%, protože ty kytaristi mají vždycky prostě styl, což říkám, že bubeníci mají taky, ale asi bych chtěl být kytarista, přece jsem když jsem to na kytaru zkoušel a nešlo mi to, což je hrozná škoda, ale jdeme dál, chtěl bys zastavit čas, kdykoliv by si chtěl, anebo přeskočit cokoliv by si chtěl, tak asi přeskočit, nevím, si, že byste šli do školy, v pohodě byste to přeskočili, šli byste do práce přes takýto zastavení času, to je vám podle mě k ničemu. A cože? Oh, fuck jo. Většina z lidí by chtěla vrátit, nebo zastavit čas kdykoliv. K čemu to je? Zastavit čas kdykoliv, dej úplně k ničemu. Jako, já nevím, tak jako zastavit čas. Tyjo, a 68% lidí by chtělo zastavit čas a jenom 32% lidí by chtělo přeskočit? Tak to já bych chtěl přeskakovat, jenom abyste žili díl, že byste to přeskočilo a už je jak by to fungovalo. Ale jako přeskočit si školu nebo práci, to by bylo přece úplně úžasné. mi napište do komentářů, co byste chtěli, protože to mě fakt zajímá. Takže další otázka, desítka. chtěl bys nosit pouze plenky po zbytek tvého života, anebo bys nikdy nesměl použít konzoly a počítač, už jako by nikdy. No tak to radši budu nosit ty plenky, přece jenom YouTube by se dělal těžko, kdybych ne, ne, nesměl použít počítač, takže 79%, těch 21% to byly nějaký divní lidi si myslím, <laughs> ale jo to už jsme dohráli, to byl ten první level, že jo, takže co je tady to, uh, jo level 1 na monument, jasně chápu a tady complete level, jasně máme hotovo, a tady jsou ty monumenty a Jo, jasně, jasně, jo, oh, tak to je krásné, takže jo, ještě 6 nebo 5 levelů. Wow, ale tak tohle mě mega baví, protože musím říct, že to je celkem to Je to zase úplně taková. Počkejte, teď tamhle, že jo, to bude. Jo, to bude dvojka, to bude ta. Ne! Leď. Uh, musím říct, že mě to hrozně baví, že, že mi to přijde hrozně takový jako originální. Já sám vždycky už jsem hrozně krát chtěl točit takový tu původní verzi toho, co by sračí, nikdy jsem na to nesebral odvahu. A možná potom se odvážu, protože mi to fakt baví. Je to strana, prostě, víš, to je přesně pro taky ty nerozhodný lidi, kteří prostě umírají z těch rozhodnutí, prostě pokud máte nerozhodnou přítelkyni nebo přítele nebo kamaráda, tak jim to dejte, to zahraje, občas tohle je prostě zničí. Pro Některé ty rozhodnutí jsou opravdu těžké a do, jsem ví, jestli bude přitohovat, že těžko říct. Zatím to bylo celkem v pohodě. No a tady máme uh, mít schopnost lítat, anebo mít schopnost být neviditelný. Wow, uh, tak to je těžký, neviditelný. Jako to neviditelný můžete zase využít k tomu, že přesně se vkradete někam do trezoru, ukradnete prachy, budete boháči, ale jako zase lítat, to byste si ušetřili takovýho času, byste si prostě vylítli z domu a dolítli byste. Já bych chtěl určitě chtěl lít, 45%? Jako fakt lidi, co byste dělali neviditelný? Je, no dobře, ale je to vyrovnaný. 45, 55, to je docela hustý, ale jdeme dál, jdeme dál. Ježíš uh, ježiš, cože? Oh, no tak tohle již to nevím, jak mám přeložit. No prostě jakože uh, kadit cihly nebo kadit hřebíky. To jako, to jinak nejde přeložit. Omlouvám se, pokud zase máte rodiče, ale Ježíš Maria, tak co si vybrat? Cihly nebo hřebíky, pane bože. No tak aspoň bych si postavil barák, no cihly. Ne, no, Někdo z vás by chtěl kadit hřebíky? Jako, takhle, já si myslím, že v obojí je hrozn... a v obojí prostě nejde. Ale, je to zase video, 45, 55, no, ale, ne, počkejte, kecám. To, jo, bylo to 45, 55, ale jako, hřebíky, jako vážně. Tak, co máme tady? Uh, mít vypnutý internet jeden den v týdnu, anebo mít vypnutý internet jeden měsíc v roce. Wow, uh, pff, asi jeden den v týdnu, že se jako, když je to tak pravidelně, tak se s tím ten člověk jako naučí žít a prostě hold jeden den v týdnu budete chodit ven, ale jako jeden měsíc, to je dlouhá doba, já si myslím, že jeden den, no jasně, 77%, to si myslím, že je jednoznačný, protože jeden měsíc v roce, to bych hledal musel na dovolenou, no, ale jeden den v týdnu je v pohodě, takže... Uh, Mít domácího mazlíčka, který mluví, ale umře v pěti letech? anebo mít normálního mazlíčka, který umře v patnácti? Ehh, no určitě v patnácti, tak jako to, že váš mazlíček mluví. Od toho máte kamarády, že chudák mazlíček by umřel v pěti letech. Ehh, jdeme dál. Ehh, co bys raději měl nekonečno času a měl nekonečno peněz? Takže... Tyjo, to je dobrá otázka. Ty a tady si přesně myslím, že většina lidí dala nekonečno peněz, ale já třeba osobně bych chtěl nekonečno času, protože jakoby peníze si vždycky nějak seženete, ale času toho máme vždycky všichni jenom omezeně, takže jako mít omezeně času to by určitě nějak šlo, já jsem myslím, chtěl bych neomezeně času, jasně, 45, ale bylo to špatně no. Všichni by chtěli mít neomezeně času, ono to tak je, zase kdybyste měli neomezeně peněz, tak byste za těch pár let mohli stihnout něco, co ostatní stihnou za celý život. Je to takový sporný, sám nevím pořád, co bych si vybral, ale neomezně času by se mi asi líbilo o I když těžko říct, musel bych se fakt zamýšlet a to je hrozně <těk> jako těžké, když musím. Já nechci, abyste mi psali, jak zdržuju, takže se úplně snažím jet dopředu a teď to nedělám. <těk> takže klasická otázka. Mít čokoládu ochucenou, jak to říct, prostě lejnem, nevím, jak to říct jinak slušně, anebo mít lejnost příchutí čokolády. Takže. Já nevím, asi, asi čokoládu z příchutí Lejna, protože přece jenom pořád to bude čokoláda, že jo. A kdo ví, já jsem to jako nikdy neskoušel, třeba to je dobrý. Těžko říct, napište mi, jestli jste to zkoušeli, ale 70-30, no, to je docela jasný. A uh, jdeme dál, takže uh, žít jako šrek anebo žít jako oslík, tuším. Uh, pff, tak já nevím. Uh, tak jako šrek je takový smrt, já bych chtěl být oslík. 60, to jsem nečekal. 66 bych chtělo být oslík, tak to je dobrý, 34 jenom šrek, to on je takovej no, jako, nevíš, taky asi to má, aha, má Fionu, že jo, ta byla kus, tak proč, proč sakra ne, ale, takhle, ale bacha, ale oslík měl dračici, jak kdo by sakra nechtěl mít dračici lidi, to, to nekecejte. Tak, další otázka, cestovat na měsíc, anebo cestovat do hlubokýho moře, rozhodně měsíc, to musí mít 66, wow, tak to bych řekl, že bude mít i víc. Ale souhlasím s tím rozhodně na měsíc, tyjo, to je úplně takový můj sen, který není ani že vím, že se to nikdy nestane, ale kdyby mi někdo řekl, že mě vezme na měsíc, tak ty krásu. Ale, jdeme dál. Mít oči jako havk, což je jestřáb, nebo takový ten orel, nebo nějaký takový pták, což je 8 osmkrát lepší než lidský zdrak, a nebo mít sluch lepší než nějaký netopír, nebo něco, a jako 150krát lepší sluch. Já myslím, že ty oči, že ten sluch, teď sem to, že byste slyšeli všechny ten bordel z ulice, všechny ty lidi, co vás pomluvají, když jsou za váma. Radši lepší zrák, a aspoň byste si to na vyhlídkách pořádně užili. No, 73%, wow, spousta lidí si to uvědomuje, to je hustý. Tak, jedeme dál, todle uh, tohle, would you rather uh, bejt herec, anebo být muzikant? Ty jo. Ty myslím si, že herci si vydělávají víc ale jako by být slavný muzikant a zažít takový ten pocit, co i já občas zažívám třeba na akcích, což pro mě je úplně nejlepší pocit, když přijdete na pódium a tam je prostě x tisíc lidí, třeba jako na YouTube ringu a všichni třeba skandují vaše jméno nebo všichni vám tleskají, to je úplně nezapomenutelný pocit, ale prachu mají asi víc muzikanti, takže no, 56, wow, to bylo tě celkem těsný, ale asi bych chtěl být herec, protože prostě herci jsou super a prostě jste slavný, že jo to je prostě dobrý. Ale náte spousta peněz, což je ještě lepší. <laughs> ale hele, už jsme dohráli druhý level, takže jak jsme na tom časově? To bychom možná mohli ještě tak jako, anebo to necháme už? Dva levly, já si myslím, že možná by to mohlo stačit. Dva levly, aby to zase nebylo moc dlouhý. A teď lidi, teď nastává vaše chvíle a teď nastává chvíle, kdy vás přesně potřebuju, stejně jako vždycky. Rozhodně mi napište do komentáře, jestli byste chtěli pokračování, protože nevím, jestli třeba na další díl to, jestli vás to třeba nenudilo nebo něco takového, rozhodně mi napište. Mně upřímně to hrozně bavilo a mám z chutí si to zahrát takový pokračování, ale těžko říct, možná počkám na vaše reakce. Takže mi napište do komentářů, jestli chcete, abych pokračoval, jestli určitě jo, tak určitě lajkujte. A nebo mi napište, jestli třeba chcete, abych video normálně jiný video s takový té normální verze, co vystračí. To taková ta verze v prohlížeči, kde máte ty normální tlačítka, normálně to hrajete a myslím si, že to je taky skvělý. Takže to bych klidně mohl natočit s webkou a já myslím, že to je jenom na vás, takže si rozhodně řekněte, ale každopádně, pokud vám tyhle ty ochutnávky líbí a chcete, aby byly i další ochutnávky, třeba s tímhle mapy nebo z nějaký jiný, tak rozhodně lajkujte a pište komentáře, určitě mi dáte jasné, že vás to baví, že máte zájem a že to, co dělám, má smysl. Já vám za to hrozně moc děkuju, těším se na vás u dalších videí, no a mějte se, jo, ty v té Americe mi to z nich chybilo tohle natáčení. Wow, fakt jsem si to dneska užil. Mějte se a ciao ciao.